17letý Martin, který zahynul před 2 dny při policejní honičce na dálnici D1, se choval přesně jako v počítačové hře. Poslední večer před smrtí ji hrál s kamarádem a z večírku pořídili videonahrávku. Zdravím lidi, je tady další video, je tady další video, i když ne moc veselé. Ještě před pár hodinama tady ten blázen ležel, ty vole, tady chrápal u mě, bylo mu špatně, ty vole, poprul se mi do koše. Audi na D1 se vybourala nějaká, tak jsem na to klikl, hned jsem to začal číst a všechno do sebe začalo zapadat, prostě jsem viděl fotku tého auta, které před pár hodinama stálo před mým barákem, prostě psycho. Poslední noc před smrtí 2 kamarádi, litr vodky a počítač. Martin a Petr mysleli, že u tohoto videa se budou diváci na internetu popadat za břicha. Marty svojí smrtí ukázal, jak nepatrná je hranice mezi virtuální realitou a skutečným životem. Poslední noc hrál na počítači stejný příběh, jaký se druhý den opravdu stal. Nejdřív ukradl auto. Dobrý den, pane, děkuji za vaše auto. Pane Klobouku, nashledanou, já se s vámi loučím, jedeme. Pak zkoušel maximální rychlost a začala honička s policií. Pozor! Bacha, to jsou záterasy! Oběť to, Tome. Policejní zátarasy zkoušel obět stejným způsobem i při reálné honičce na dálnici D1, jenže tady mu stálo v cestě jiné auto. Jestli měl někde napsaný svůj osud, tak právě v této počítačové hře. Jen škoda, že si ráno už nevzpomněl na poslední slova, která řekl, když jeho virtuální postava zemřela. Dámy a pánové, nevím, jestli to vidíte, ale já mám jeden život, ty vole. Poslední slova, co jsem mu řekl, tak byla hláška z mafie. Hodně štěstí, kamaráde. A autor předchozí reportáže Josef Svoboda ještě jednou. Josefe, věděli jsme, že mladík před osudnou jízdou vydatně popíjel večer předtím. Jak dopadl rozbor krve? Dobrý večer, policie tvrdí, že rozbor není k dispozici, přestože například lékaři v nemocnicích takovéto výsledky mají hotové zpravidla do hodiny. Je ale klidně možné, že vyšetřovatelé například s ohledem na pozůstalé tyto podrobnosti zveřejnit nechtějí. My jsme alespoň podle alkoholové kalkulačky orientačně vypočítali, jakou mohl mít druhý den kocovinu. Pokud je pravda, že vypili litr vodky a že posledního panáka si dali ve 23 hodin, tak ještě druhý den odpoledne by s největší pravděpodobností něco nadýchal. Nehledě vůbec na to, jak moc tato dávka alkoholu ovlivnila jeho řidičské schopnosti, rychlost rozhodování anebo pud sebezáchovy.